Vítám tě dnešní dne. Vítám tě, Merkure, v mém životě. Děkuji ti za tvoji náklonnost a přízeň. Děkuji ti za podporu a pomoc ve všem, co potřebuju posunout a proměnit. Jsem v rezonanci s frekvencí planety a božstva Merkur. Děkuji ti, Merkure, planeto a božstvo, že tvoje nejlepší frekvence mě prostupuje, léčí mě a tvoří mě a léčí a tvoří mým prostřednictvím. Jsem v rezonanci s kosmickou energií Merkura. Děkuji ti, Boží posle, za dnešní den. Děkuji ti za reformu mého metabolismu. Děkuji, že vstupuješ do mých buněk, do mých buněčných organel a reformuješ metabolismus i moji genetickou informaci pro moje nejvyšší dobro. Přijímám tvoji reformující sílu. Dovoluji proudu synchronicity, aby reorganizoval můj život, moje myšlení a cítění pro moje největší dobro. Děkuji ti, Merkure, za podporu mých obchodů, za nové nápady a nové cesty. Děkuji ti, že moje obchody a zisky jsou ve prospěch mě a všech zúčastněných. Děkuji ti, že moje práce a moje obchody jsou radostné, hravé, smysluplné a podporující mě a všech zúčastněných. Děkuji ti, Merkure, že i moji blízcí, známí a moje prostředí může pocítit radost z hravého, smysluplného obchodování. Pod tvým vedením, Merkure, nastavuji novou analýzu a syntézu mého pohledu na sebe sama, lidi, práci, zvířata a celý život. Ladím se na frekvenci 5, planeta a božstvo Merkur.